třetí adventní neděle v Lunchkrouně nabídla návštěvníkům opět skvělý a nabitý program. Od 13. hodiny probíhaly v muzeu tvůrčí dílny. Tentokrát si zde mohli děti za pomoci Ivety a Miliny Fitznerových vyrobit ozdobné svícny na slavnostní štědrovečerní stůl, nebo si mohli vyzkoušet, jak se zdobí vánoční perníčky. Přišla jsem s vnučkou, aby jsme si udělali pěknou dekoraci na stůl. Trvalo nám to asi 4 hodinky. Napíchali jsme větvičky, ozdobili tavicí pistoli. Chodíme sem pravidelně. Letos jsme teda ještě nebyli, ale snažíme se každý rok aspoň jednu akci navštívit. Od 2 hodin odpoledne hrál v sále na zámku soubor Pohadlo dětské představení Fridolín se hledá. Přestože byly v sále převážně velmi malé děti, krásně spolupracovali a tak nakonec všechno dobře dopadlo a Fridolín se opravdu našel. Každé ráno na plotu dělám tuhle robotu a ta... Zatímco se již kolem 14:30 rychle plnil kostel svatého Václava nedočkavými diváky, Lunchkrounský smíšený sbor se v ředitelně městského muzea koncentrovaně připravoval na nadcházející třetí adventní koncert. Nálada dneska 17. prosince na náš třetí adventní koncert je výborná. Všichni se těšíme. Hurá! Se smíšeným sborem na koncertě již tradičně vystoupil pěvecký sbor základní umělecké školy Komokrák. Smíšený sbor každým rokem připravuje na koncert překvapení v podobě hostů. Ani letos tomu nebylo jinak. Máme výborné hosty, ale to je právě to překvapení. Tím letošním překvapením bylo žesťové kvarteto. Jížím až z dalekého Jičína, z Rumcajzova. A přijíždím vlastně za bývalými spolužáky z konzervatoře v Pardubicích, kde jsme spolu studovali, kde máme po dlouhé době společné vystoupení. Hrají na B trubku, jazz trubku. Já hraju také na trumpetu, jazz trubku, jak říkal kolega, americký nástroj, Vincent Bach, kdyby to někoho zajímalo. No, hraju druhou trumpetu, kvartetu a přijel jsem na pozvání Pavla Vašička. Já jsem z Vysočiny, Chotěboř. Ještě oslavit dobře Vánoce, samozřejmě výborně Silvestra a máme novoroční koncert v evangelickém kostele 5. ledna v 19 hodin večer. Srdečně vás zveme. V 16 hodin, kdy v kostele teprve vrcholil koncert, uvedl na pódiu před radnicí Šimon Knápek vánoční hru, kterou předvedlo divadlo ve středu. My tomu říkáme vánoční hra, nebo někdy taky hra s jesličkami nebo betlem. Určitě ji hrajeme 10 let, možná dokonce 11. rok v různých variantách, v různých verzích. Já musím říct, že jsem spíš velký koordinátor než režisér. Jo? Tohle není klasické divadlo, to zdůrazňuji. Je to živý obraz, který má mnoho podobrazů. Herci tady nehrajou, ale přednáší na mikrofony. Je to záležitost do jisté míry improvizace, protože i počasí hraje svoji roli, i kluskost jeviště. Dneska opravdu to bylo dost nebezpečné, což si diváci asi neuvědomovali, hlavně ten nástup. Je to po každý jiný a to je možná na tomto pěkný a mně se strašně líbilo, že se všichni dali rychle dohromady. Udělali jsme si jednu velikou zkoušku teď v pondělí a texty všichni uměli a těšili se na to. A současně bych tady speciálně poděkoval i mladým vlčákům z Gimplu. Kluci nám sehráli komíníka, dráteníka, jednoho pastýře, takže děkuju Matyášovi, Peťanovi a Zdendovi. Je vidět, že mají divadelní průpravu a vklouzli do toho skvěle. Jako každý rok, tak i letos se přišla narozenému Ježíškovi se svými dary poklonit i bába Kořenářka. No, co jsem doma sehnala? Řimbabu, šalvěj, heřmátek, mátu, rozmarin, tymiánek. V průběhu představení o příběhu svaté rodiny začalo hustě sněžit a Lunchkrounské náměstí se zahalilo do krásné vánoční atmosféry, která byla následně umocněna zpěvem andělského tria. Hrálo se nám úplně skvěle a prostředí to zařídil ten nahoře, protože zrovna když jsme vystupovali, tak začaly padat takovýhle vločky, které tomu si myslím dodali tu atmosféru. Program třetí neděle adventní uzavřel koncert Ilony Čákové.